Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou a dnes jsem byl, přátelé, přizván do Ostravy, abych se podíval na zoubek jedné 110 LC. Prozradím a předešlu, tohle auto má vlastně dneska, když vám to točím, tak je 1.7.2021, tak tohle auto má narozeniny. Je to modelový rok 74, takže už teďka zkuste počítat, kolik je té fešandě, co vidíte za mnou v záběru, kolik je jí ve skutečnosti let. No a pro všechny ty z vás, koho baví takovýhle auta, kdo se rádi na ně koukáte, kdo si rádi třeba i vzpomínáte, jak se vám s nimi jezdilo, anebo pro všechny ty z vás, kdo byste něco takového chtěli třeba ve své vlastní garáži, tak bude dnešní video. Pohodlně se posaďte, jdeme na to. Ne, tohle není další stovka za bezmála 2 miliony korun, jak naznačuje náhledová fotka, vážně ne. Nicméně ano, je to auto, který hledá svého nového majitele a v popisu toho videa už teďka klidně si to pauzněte, běžte se tam podívat a pak se vraťte tohle video dokoukat. Najdete detailní fotodokumentaci celkového stavu toho vozu a současně taky inzerát a kontakt na majitele, pomocí čehož tuhle krásku můžete dostat až k vám. Teď už se na to ale pojďme konečně podívat. V dnešním videu vás, přátelé, čeká pohled na to auto, podíváme se na dílenském zvedáku ze spod, svezeme se tím, zkusíme si vyjmenovat všechny kouzelné vlastnosti, které to vozidlo má, ale taky si současně, jak to ode mě znáte, prozradíme všechny vady a všechny opotřebení, které ten vůz nazbíral. Začnu tím, že se kolem toho auta pojďme takhle spolu projít zvenku, ať se můžete pokochat, a pak se podíváme na tu karoserii zvnějšku trošku blíž. Protože prozradím, přestože ten vůz takhle na první pohled je fakt hezký, jako skutečně to auto je velmi pěkný, tak samozřejmě není to nový vůz, to znamená některá opotřebení a nějaká bolístky už nazbíral. Nicméně, už teď si všimnete těch nádherných okresních SPZ-ek, které na něm samozřejmě jsou, a to, že na něm jsou, mimo jiné znamená, že to vozidlo má samozřejmě platné doklady a mimo jiné, a proto se tím můžeme i za okamžik svést, má taky samozřejmě platnou technickou, to je potřeba poznamenat. A je to doopravdy Škoda 110L. Co se těch bolístek týče, tak z téhle strany bych řekl skoro nic, až na tyhle ty dvě vady laku, přičemž lak celého toho auta je naprosto původní, nikdy se tam ještě nalakovalo. Tady už si všimnete, předchozí majitel bohužel se s tím podle všeho nevešel do garáže, tak tenhle ten blatník je havarovaný, tady je i malý dolík ve dveřích. No a tady už je vidět asi největší bolest zvnějšku na oko patrná, to znamená ano, v tomhle blatníku je bohužel aktuálně díra a tenhle ten roh už taky není bohužel 100%. Ostatně tady potom na čele, to pak uvidíte lépe ze zvedáku, tam je taky už vidět zub času a mimochodem je to Deluxa. Na druhé straně potom tady nějaký škrábance, který někdo historicky zatíral, a tady nějaká oparkovanina, to znamená předchozí majitel už toho času v pokročilém věku, tak se podle všeho, říkejme, nevešel do garáže a tohle se přihodilo. Na spolujezdcové straně potom je to vlastně skvělý až na tohle místo a to zase uvidíte lépe na zvedáku. Ano, tady bohužel koroze taky hlodá. Nicméně tohle, ten šoférův přední blatník, a tady to zase si ukážeme na zvedáku vevnitř na té odtokové hraně, je bolístka a ještě jsem našel na tom autě bolístku jednu, tu si teďka ukážeme v motorovém prostoru. A ta je konkrétně tamhle vevnitř, ale k tomu se dostanu zase v dílenské části. Tady si všimnete už teďka čísla a typu motoru. A vinka, zase si to ukážeme i potom na servisu, přičemž se za krátký okamžik podíváme spolu do papíru k tomu vozu. Než se tam ale dostaneme, tak se pojďme mrknout trošku zblízka na interiér. Ano, jednak je to Deluxa a současně, a to je jedna z velmi zásadních kladů, tak interiér toho vozu je na dnešní poměry, na to, kolik tomu stroji je ve skutečnosti let a kolik má najeto, k čemu si zase za chviličku dostanu, tak interiér, přátelé, je naprosto nadprůměrný. Když si takhle sednu do té krásné sedačky, tak ano, přátelé, to, co tady vidíte přede mnou, 95 024 km, má být dle slov aktuálního majitele, ale současně taky dle celého příběhu, protože tenhle ten vůz aktuální vlastník zná velmi dlouho. Povídal mi, že jeho tatínek se jako pan mechanik pro předchozího vlastníka o to vozidlo staral. Předchozí vlastník bohužel z tohohle světa odešel a jeho dcera dědička
to potom ten vůz prodala stávajícímu vlastníkovi právě z této logiky. Takže o tomhle voze se fakticky ví skoro všechno, jen o tom neexistují nikterak konkrétní záznamy. Nutno ale říct, a pro všechny ty, kdo byste už teď chtěli začít okamžitě spekulovat o tom, jestli je to 95 nebo 795 tisíc nebo nějaký takovýhle nesmysly, tak si počkejte, protože za chviličku ledva se dokoukáme do papíru, tak se podíváme na dílenský zvedák a to věřím, že vám trošku napoví. No ale ještě k interiéru, což je teda za mě přiznám jedna z věcí, která dává tušit, že to nejspíš nemá, je to 2 195 000 kilometrů, protože vršek palubky naprosto bez poskvrny, čalounění, jak doorboardy na všech dveřích, tak sedačky, včetně, a to vylezu, včetně šoférovi, to věřím, že vy, kdo jste ty vozy jezdili v minulosti, nebo kdo je sbíráte třeba teď, tak mi dáte za pravdu, že tohle je těžký nadstandard, co se týče stavu a kvality toho interiéru, a pak třeba detaily, jako je stropnice. Ostatně ve fotodokumentaci potom v odkazu, v popisku tohohle videa si to můžete pořádně prohlídnout ještě jednou. Teď se ale spolu pojďme podívat do papíru, nebo do papíru. Začnu klíčema. Jedna sada, druhá sada, včetně tady toho gumového elementu. No a když ho takhle dám do spínací skřínky, tak samozřejmě krásně běží. Ale svezem se až za chvilku. Takže klíče máme k vozu dvoje. A co věřím, že vás bude velmi zajímat, tak je pohled do originál dobového technického průkazu, skutečně 110L, a současně tady je SPZ, se kterou se to narodilo. Tady potom jsou identifikační znaky vozu, zase v tomhle videu a i ve fotodokumentaci si to můžete všechno zkonfrontovat s reálí na tom stroji. No a tady prosím, ano, tohle je, přátelé, auták z Tuzexu. Přičemž 1. června 1974. A ano, dneska je 1. června, akorát 2021. A podíváme se sem. Tady máme třeba psáno, že to bylo v roce 12 daný do depozitu, depozit a potom vyzvednutí, že jo, a 2.6.21 byla provedena testace, to znamená, ano, tohle auto má klubovou testaci, takže má statut historického vozidla a znamená to, že na něm není zaplacena ekologická daň. Tady potom STKčko 29.4.2021 se dělalo, to znamená platnost do 29.4.2023. Takže tolik k originálu velkého technického průkazu. Tady se potom dochovala ještě emisní kartička, to už se dnes nepoužívá, v minulosti jste tohle vozili, měli jste sebou zelenou kartu, malý techničák a tohle od emisí. Součástí tohohle uchvatního balení je potom návod k obsluze a údržbě. Takže ano, archiválie, v mém slovníku, kdo mě znáte, ano, artefakt, takováhle krásná brožurka. No a tady jsou potom, já jenom zkreju údaje pana majitele, tady jsou všechny průvodní listy k veteránské testaci. Tolik k listinám, tolik k pohledu zvenku, zevnitř. Teď se pojďme podívat ze spod a pak se půjdeme spolu svíst. No a pohled pod sukně, začneme zadní částí. Kdo tyhle auta znáte nebo je hledáte a už jste se informovali o tom, na co si dát bacha, tak je vám jasný, že třeba zadní motorové nosníky bývají velkou slabinou u těchto vozidel. Na tomhle kusu je to, řekl bych, v pořádku. Na téhle straně i zadní podběh nenese stopy žádný pozornosti, kterou by vyžadoval, ovšem tady na straně spolujezdce, a to si pak ukážeme ještě z motorového prostoru, tady už nějaká práce je. Když jsem to viděl poprvé, jsem si říkal, aha, tenhle nosník bude celý schnilej na kaši, a ono ve skutečnosti tomu tak není, což je super. Čeho si tady dál můžeme všimnout, mohli bychom si to, co je tady teď vidět v záběru, pojmenovat za provozní únik koleje. Podle mě to vypadá na čídle tlaku, možná to tam vidíte. A řekl bych, samozřejmě nám rosí i převodovka, což je zase vlastnost pro tyhle stroje. Přičemž manžety, dobrý, tam asi netřeba nic. Ono, když se podíváme odsud, ramena nenesou známky žádné koroze. Když se podíváme tady do karoserie, tak samozřejmě je tady patrno, že to není nový vůz. Tohle je strana řidiče. Tady se můžeme podívat na štít,
na kolo, to je v čerstvém Komaxitu. Když se přesuneme ke spolujezdci, tak tady opět rameno, včetně uložení samozřejmě, bez ztráty květinky, karoserii a to, co je na ní vidět, klidně posuďte sami v komentářích. Zase pohled na štít a na vnitřní stranu kola. Tady potom další slabý místo na karoserii je uložení zadních ramen na obou stranách. Tady na straně řidiče se to jeví naprosto původně bez ztráty květinky. Na rohu blatníku takhle ze spod si všimnete věcí, které by možná dávalo smysl už řešit. Když se takhle přesuneme, tady mimochodem ještě rozpadla manžeta na táhle řazení, ale třeba trubky, ty jsou super. Uložení ramene na straně spolujezdce je v pořádku, ale tady už je patrno na blatníku, že tady určitě nějaká práce bude. Pak je samozřejmě k diskuzi, jakým způsobem to realizovat. K tomu se pak dostanu na závěr tohohle videa. Když se mrkneme na kolo, tak že jo, slonová kost, vybaveno mezikružím a hezký pokličky. Když tady půjdeme po prahu z vnější strany, tak u spolujezdce to vypadá takhle. Tady v rožku super. Z vnitřní strany celý ten práh je úplně stejný jako fakticky celá podlaha. Takže bez pochyb, bez potíží. A na straně šoféra takhle zevnitř. A když takhle vylezu ven, tak jednak je teda hliníková lišta, což je super. A ten práh zvenku, nebo z vnějšího pohledu, vypadá takhle. A roh napojení blatník, práh na šoférově straně takhle. Všechny kola jsou provedeny, že to asi viděli, slonovinová kost, mezikruží a poklice. No, další slabé místo těchto aut je lidově takzvaná vanička, to znamená vlastně tohleto celé místo. Tady bych řekl naprosto bez potíží. Všimneme si tady akorát uvedení nárazníku, že na předním čele už taky nějakým způsobem hlodá zub času, to stejný tady na předním blatníku. Přičemž, když půjdeme ještě takhle dolů, tak pohled na nápravnici napoví, že není schnilá. Všimnete si vazeliny u svisláku, takže vozidlo nějakým způsobem je samozřejmě pečováno. A jak nápravnice, tak ramena horní, spodní. Tady se takhle podíváme na druhou stranu. Opět horní, spodní nenesou stopy žádného fatálního opotřebení, což je fajn, protože víte, že ta nápravnice, což je vlastně že tenhle dílec, tak umí zhnít do té fáze, že se klidně celá rozpadne. A tady zase slabý místo těch karoserií je tady roh napojení, vlastně napojení tady u vaničky na přední podběhy. Tady na obou stranách v pořádku. Tenhle podběh takhle z pohledu od kola nenese žádný stopy na šoférové straně, nicméně, a je to tam vidět, doufám, že to vidíte v té kameře, tak tamhle dírka už nám to prosvítá nahoře v blatníku, to si pak zase ukážeme na pohledu ze spod, respektive až to auto bude dole. Přičemž tady opět ten kritický roh té karoserie je naprosto bez pochyb. No a stejně tak jsou zcela v pořádku i tato část, respektive uložení přední nápravnice. Všimnete si zajímavého způsobu, řekl bych, dobového řešení kotvení předních zástěrek. Vlastně, je to vlastně celkem chytrý. No a uvítám, když v komentářích pojmenujete stav té karoserie vzhledem k roku výroby, no a hlavně vzhledem k najetým kilometrům. No a jak jsem říkal před chvilkou, pohled pod kapotu, jednak teda si můžete tady všimnout, ať tam nemáte odlesk, tady je výrobní číslo. Tady je výrobní číslo motoru, no a ta největší bolest, já tam zkusím strčit kameru, ale věřím, že i takhle si uděláte představu, tak to je tady to místo, tady jak teďka ukazuju prstem vlastně. Tolik k pohledu dozadu. No a pod přední kapotou začneme identifikačním štítkem, zase ho pak najdete ve fotogalerii v odkazu pod tímhletím videem a pak i samozřejmě v inzerátu. No a zase chronická slabá místa. Nejdřív teda se podívejme, jak jsem říkal předtím, že ten blatník, je tam díra, tak to vypadá takhle zvnějšku, na straně šoféra, na straně spolujezdce je to takhle, to jsou mínusy, no ale plusy. Vanička zevnitř, naprosto bez ztráty, to stejný tady u uložení tlumičů na straně šoféra,
i spolujezdce a vlastně všechna ta místa, protože na všech těchto místech typická karoserie těchto vozidel může být dost špatná, včetně tady toho rohu, to znamená napojení podběhu na čelo a na podlahu kufru. Tak tady je to všechno naprosto v pořádku. Tak jo, přátelé, už víte, jak to vypadá ze spod. A teď se jdem svíst. Mimochodem ano, jo. Modří už vědí. A za zmínku stojí, vidíte to v záběru, i tam ten detail. Tak, protože tohle je klasický lokítkový auto, jo, sednu, dám loket, protože s takovouhle mašinou nejezdím rally, respektive ne v sériovém setupu. Tak, světla. Můžeme se svést samozřejmě, protože to má platnou technickou. Co se týče servisu, který na tom autě dělaný byl, nebo věci, co byste chtěli vy na tom případně spáchat, tak bych začal tím, že bych se spojil s panem vlastníkem. Ten vám prozradí plnohodnotně historii toho všeho, co se tady realizovalo. A kdybyste potom chtěli pomoct s nějakým dalším servisem a péčí o tohleto vozidlo, tak se buď zase můžete spojit úplně v pohodě s tím chlapíkem, protože i on má svou dílnu tady v Ostravě, anebo klidně můžete zavolat mě, i na mě budete mít kontakt v popisku a můžeme to třeba spolu vymyslet. Já si teď tady užiju takový malý linkatý okruh po centru Ostravy, abych vám dokázal prozradit, jak se s tím vozem jezdí. Víte, že já 100 mám 75, mám Škodu 100. Teďka je teda na servisu a už jsem se s ní dlouho nesvezl, protože se s ní svezu, už na to moc těším, protože jo, tato pohoda, si prostě takhle sednete, jednu ruku z okna, druhou sem, že jo, teď je tady třeba partnerka nebo tak. A můžete se takhle krásně kochat. Tak, no a za celou tu dobu, co tady kroužím, tak uživatelský věmy synchron na dvojce už není co by mohl být. Vůle v řízení má zatím stále ještě, říkáme, provozní charakter. Teplotu to drží, dynamika je jo, dynamika je velice v pořádku. Lidi na vás mávají, radují se s váma, troubí na vás a zvedají vám palce, to je skvělý, protože tohle to ty auta prostě dělají. A vlastně, hele, řekl bych, že to je nadprůměrná stovka. Určitě to není nejdokonalejší stovka na světě, ale současně je to stovka, která nepotřebuje až zas tak moc vlastně, aby mohla být minimálně jízdně skvělá. Kdybyste chtěli pomoct s řízením, nápravou, s převodovkou nebo v uvozovkách s obyčejnější péčí o tato auta, ať už z pozice velkého olejového servisu, péče o vodní cesty a cokoliv dalšího, tak i na mě je kontakt v popisku. No a já si to tady jdu ještě jednou obkroužit. Jo, mě to prostě baví. A pak se zase vrátím na ten palouček, kde jsem to natáčel zvenku a zkusíme si to celý shrnout a zkusím vám prozradit nějaká svá doporučení u tohoto konkrétního vozu. Dát tomu malinko provozní péči a vůbec bych se nestyděl do toho sednout a vyrazit třeba do Chorvatska. Úplně hned. No. Boží. Jo, tohle je prostě dobrý. Navíc ta stovka, tím jak má obrovský volant, tak si velmi pohodlně nastavíte polohu tak, abyste, jo, já to u těchto aut, a není to možná ideální, nevím, ale loket z okna držím ho jednou rukou a druhou rukou si to takhle kormidlu, když jedu další trasu. Jo, samozřejmě můžu tam si jako sednout takhle jako na kudlanku, kormidlovat to z vrchu, je to prostě, je tam milion variant, jak se k tomu stavět a všechny jsou podle mě zábavné. Rovnou mi pište do komentářů, jestli jsem podle vás úplný šílenec, nebo jestli to cítíte podobně, ať už ti z vás, kdo tyhle ty auta máte a jezdíte, anebo třeba ti z vás, kdo právě něco takového zrovna teď hledáte. Jo a ještě na jednu věc jsem zapomněl, pocitově spojka je taková, ne že slabší, ale určitě by dávalo smysl i v první fázi se řídit. Pocitově bere dost nahoře, což se dá mnohdy řešit pouhým seřízením.
A pokud ne, tak je to samozřejmě na její výměnu, ale to zase z toho bych nebyl příliš jako zaskočený. Bral bych to jako naprosto provozní servis u takovýchhle aut. A díky tomu bych se pak mohl radovat dalších x desítek tisíc kilometrů, že se o ní pak třeba nemusím starat, že jo, vlastně. Jo, fakt se běžte podívat do té fotogalerie, protože jako takhle, třeba ta stropnice, tyjo, to je jako klobouček. Tu závidím moc. Občas vy to v tom portu neslyšíte, ale občas je slyšet malinká, nebo občas je slyšet. Moje profesně deformované ucho to občas slyší. Malinký zakolísání jako seřízení by tomu jako skutečně prospělo, podle mého. Vum, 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 vum. Wow. Wow. Tak, přátelé. A teď, jaké doporučení bych vám dal, nebo respektive jak bych tohle vozidlo celý zrezimoval. Je to mou optikou na dnešní dobu, na rok 2021, nadprůměrná stovka, má špičkový interiér, jako celek je na dnešní poměry v velmi zajímavé estetické kvalitě, jako celek. Nepochybně je to vozidlo, který má několik much. Ty blatníky za mě jsou asi největší. Co se řešení té situace týče, tak tam je víc variant. Jsou mezi vámi nepochybně tací, kteří by to neřešili vůbec. Jsou mezi vámi nepochybně tací, kteří by to řešili nějakým způsobem lokálně. A jsou mezi vámi tací, kteří by to auto celý přeblatníkovali a potom lakovali celý z gruntu. Všechny tři jsou to, říkejme, legitimní varianty. Pan majitel prozradil, že spolu s tím autem nabídne kompletní sadu blatníků na celý auto, který samozřejmě nejsou prodejní samostatně, to předesílám, abyste ho v tom kontextu nebombardovali, ale pro ty z vás, kdo byste to vozidlo chtěli a chtěli byste s tím v budoucnu nějakým způsobem pracovat, tak je tady ta možnost. Za mě v tuhle chvilku, vzhledem k platné STKčce, kdybych já byl ve vaší kůži a zvažoval takovýhle nákup, tak bych si na tom udělal, řekněme, základní provozní servis, vlastně všechno, co jsem vyjmenoval, nějaký seřízení péče o vodní okruh, možná trochu práce na přední nápravě z pozice řízení, zeštelovat spojku a pár takových drobností a užíval bych si nádherný auto při krásných výletech. Dejte mi vědět do komentářů, jak vy se k tomu stavíte, jestli se vám to auto líbí, jestli se vám nelíbí, pokud se vám nelíbí, tak proč. Běžte se podívat do popisku videa, protože tam je link na detailní fotodokumentaci, kde uvidíte to všechno, o čem jsme se dneska tady spolu bavili. Současně je tam taky odkaz na inzerát, kde najdete cenu, respektive částku, kterou si za to pan majitel přeje a současně jeho telefonní číslo. Takže pokud vás tohle baví, běžte mu zatelefonovat a třeba spolu najdete společnou řeč. No a kdybyste chtěli s tímhletím autem pomoct nebo s čímkoliv dalším ze světa starého železa, tak i moje telefonní číslo je v popisku videa. Díky za vaši pozornost, mějte se skvěle, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde, tak cestujte klasikou. Zdarec!